Ahoj přátelé, historie v terénu. V dnešním díle navštívíme krajinu Českého středohoří, severně od Lovosic. Nacházíme se v malebné Velemínské kotlině, které vévodí Hromová hora. Dnes jsme se rozhodli představit vám několik zajímavých tvrzí. Tato část Českého středohoří je poměrně významná svojí historií, byla zasídlená již ve 12. století, vedla tudy dálková zemská cesta, ale ten největší rozkvět pak nastal ve století následujícím, kdy v několika listinách slyšíme o mnoho šlechticích, kteří pocházeli právě ze zdejších vesnic. Byla to drobná nižší šlechta, která byla vždycky spjatá s tou jednou vesnicí. Ve století 14. a 15. pak tyto zástupci drobné šlechty mizí a postupně celou tuto krajinu uchvacují dva velmi mocné rody kaplířů ze Sulevic. Jednak a druhý byli Vchynčtí z Vchynic, pojmenovaní podle nedaleké vesnice a později v novověku přejmenovaní na Kinský. V průběhu těch staletí tak tady vznikala celá řada sídel. Skutečně nacházíme vesnice, kde najdeme nejenom jednu tvrz, ale častokrát i ty tvrze tam bývaly dvě. A ty, co nás dneska budou zajímat, tak se nachází v nedalekém Březně. Támhle pak v Bílém Újezdě je asi nejkrásnější a nejdochovalější tvrz. Dole pod tím pak ve Velemíně. Támhle za obzorem tušíme jenom dvě vesnice, Dobkovička a Chotiměř, kde se právě nacházela vždy dvojice tvrzí. A celé to naše putování zakončíme pozadí v Režném Újezdě. Ale my máme důvod, proč stojíme tady na tom místě, ne? No ano, sice to s naším tématem nesouvisí, stojíme na Manštejnově kameni, což je takový kopeček pojmenovaný podle válečního pruského štváče generála Manštejna. Není to ten z druhé světové války, ale ten z války sedmileté, z 18. století. A tohodle militaristu zřivého, tak tady picli Chorvati rakouské armády, takže zde zakončil svůj nebohý život. My se však na ty novověké odpornosti teďka vydlábneme a jdeme na Bílej Újezd. A otvírákem dnešní zatvrzelé párty je tato pěkně upravená tvrz v Bílém Újezdě. No a protože bude mluvit siky, tak my se to jdeme projít, to bude nadlouho. Díky za upřímnost. Počátky tvrze v Bílém Újezdě jsou spojeny s poměrně neřešitelným problémem, a to je samotné jméno lokality. Ona totiž nikdy nebyla popisovaná jako Bílý Újezd v tom starším středověku, ale vždycky jenom jako Újezd. A vzhledem tomu, že nedaleko odsud se nachází další újezd, tentokrát je s přídomkem Režný, tak vlastně nejsme schopni pořádně rozlišit, který z těch újezdů je v těch nejstarších listinách z 13. století zmíněn. Pevnou jistotu máme až ve století 14. v druhé polovině, kdy tvrz zdejší je zmiňována v souvislosti s Buškem, což byl předek osterské větve kaplířů ze Sulevic. Výsledky archeologického výzkumu, který jsem měl možnost zde provádět v letech již minulých, tak ukazují na to, že počátky tvrze jsou spjaté s druhou polovinou 14. století. O její podobě víme to, že se skládala ze dvou původně samostatných křídel a rozsahově byla menší, protože zde na nádvoří jsme odkryli původní hradbu. V průběhu 15. století tuto tvrz ovládali již zmínění osterští kaplířové ze Sulevic, který si ještě těsně před Lipanami vystavili nedaleko Milešova v malebném údolí položeném, si vystavili hrad Ostrý, který jim pak sloužil jako sídlo. Je to poměrně zajímavá situace, kdy zde máme vlastně dvojici objektů, které patřily vždycky jednomu majiteli, a to byla rezidenční tvrz, a pak vlastně spíše vojenský objekt, nebo objekt, který měl sloužit jako případné útočiště v časech válečných, a to byl hrad Ostrý. V průběhu 16. století pak patřila tvrz Bílém Újezdě poměrně významným majitelům, ať už to byl horní podnikatel z Kutné hory Jindřich Venclík z Vrchovišť, anebo rod Valdštejnů. Právě za jejich vlády tak ta tvrz byla velkolepě rozšířená a to o spojovací krček, který spojil obě dvě ty křídla. Z druhé strany na něm najdeme erb se znakem Valdštejnů a
zbytky psaníčkových sgrafit, ale u toho nekončilo. Ale tvrz byla rozšířena o další objekt, který jsme kdysi odkryli archeologickým výzkumem. Je to objekt, který v 17. století byl zmiňován jako sýpka, ale díky tomu, že jsme zachytili malované omítky v jeho interiéru, tak víme, že ten objekt sloužil původně jako objekt sídelní. A celá ta tvrz se rozšířila i jižním směrem, kdy to křídlo východní bylo rozšířeno o další místnost. A zde, v tomto prostoru, tak je patrná snaha o to, vytvořit z toho skutečně zámecké sídlo vystavěním dalšího křídla. To však nebylo plně realizováno, byly zbudovány pouze suterénní prostory a k výstavbě nadzemních pater pak již nedošlo. Objekt byl rezidenční až v podstatě do 17. století, kdy se panství Bílý Újezd stalo součástí Lovosického domínia a od té doby ta tvrz ztrácela již svojí někdejší slávou, stala se spíše hospodářským objektem s rozsáhlým dvorem a je zásluhou manželů Novákových, že k poměrně dramaticky poškozené tvrzi se zachovali s velkou noblesou a obnovili ji do této velmi krásné podoby a díky nim jsem měl právě i příležitost zde provádět poměrně rozsáhlý archeologický výzkum, který přispěl k poznání toho sídla, takže Majko, děkuju. A teď se můžeme podívat na jednotlivé krásné detaily, které se zde na tvrzi nacházejí. Siky, hele, ty pískovcový kvádry, člověče. No, to je velmi zajímavá věc. Ono totiž, to je to východní křídlo, o kterém jsem již předtím mluvil, že je vlastně jednou z těch nejstarších částí tvrze v Bílém Újezdě. A tady si můžeme povšimnout aspoň zlomků toho, jak toto křídlo, které bylo hlavně primárně obytné, jak vlastně vypadalo. Tyhle ty drobné otvory tak vlastně ústí do sklepa. On je polozapuštěný, že vlastně je to spíše přízemí, ale charakterem je to spíše sklep. Jsou mimochodem velmi zajímavé, protože v těch ostěních, tak v té původní středověké omítce, jsou ještě vyryté i různé symboly, mimo jiné tam je IHS. Ale to nejdůležitější, ta nejdůležitější prostora byla pak v patře nad tím. Tady si můžeme povšimnout několika okenních otvorů dodnes právě lemovaných těmi pískovcovými opracovanými kvádry. Tohle třeba, jo? S okosením, přesně tak. Tady je jedno větší okno, jenom torzo dochované. Vlevo od toho bychom spatřili okno další. U toho okapu. U toho okapu, tak. Tady je pak ještě věc, která je enormně zajímavá. Když se podíváte, ty kameny na stojáka, mezi něma ten jeden položený vodorovně, tak u těch kamenů na stojáka je patrné, že jsou osekané, že původně vystupovaly ven a u toho kamene položeného na ležato je patrné jisté sešlapání. Jasná výsernice. Přesně tak. Je to dokladem, že skutečně zde za touto zdí tak byla obytná prostora, patrně ta noční cimra určená nočnímu pobytu, které byly tím prvétem. Takže to lítalo sem dolů. Tam přesně, tam když provedeme archeologickou sondu, tak tam najdeme nepěkné věci. Tam budou vrstvy. Tak, ale máme tu i ještě další pěkné věci, o kterých jsem již mluvil a to máme hned tady za rohem. Tady máme totiž vzácně dochovanou plochu s psaníčkovými sgrafity, kterými byla přikrášlená ta tvrz v 16. století za panství Falštejnů. Poměrně zajímavou věcí je, jak jsem ji říkal, v případě toho jižního křídla, že vlastně ta přestavba nebyla realizovaná v plném celku, tak dokladem toho jsou i ty psaníčkové sgrafita, protože se nacházely v rámci té tvrze pouze na tomto křídle. Tady byl vlastně hlavní vstup v renesanci do toho objektu. To se ví, jo, že to bylo přesně systém. Tak. Takže je vidět, že prostě Valštejnům v jisté době tak došly peníze na obnovu tvrze a že už pak dále nepokračovali. Ale po nich tu najdeme ještě jednu velmi zajímavou památku a to je tato deska, která nese valštejnský znak.
a do dneška je v tom původně čtvrceném kolčím štítku tak patrné to jedno pole selven. Je vcelku zajímavé, že tyto pole vlastně nejsou dotesány do stejné hloubky, jako je toto s tím lvem, takže zase třeba můžeme soudit, že ten relief byl nedodělaný a že v podstatě použili jenom to, co měli k dispozici v té nehotové podobě. Nebo je setřený časem, nebo? To ne, to by tady bylo vidět. Tohle vlastně jediný pole je zahloubený s tím lvíčkem, kdežto tyhle ty jsou jenom tak nahrubo osekaný, že ten relief by musel být hloubš. Ale co, takže vyrážíme na další tvrz? Jdeme na další.